To bylo automaticky, jo. Jo. Taková náplavka neboli podchod pod mostem. Jak to řekneš, Lukáši? To je náplavka. Náplavka taková, jo. Ale tady městě, nebo... Tady je velká, tamhle jsou malý, ale u Pečera. Je malá. A dnes tady plavat. No co dělá, pluje si. Počívá si. Nevím, na kolik teplé je voda. Ale je pravděpodobně jedno. No a vidím tam dál nějaký... Nějakou manéž. Ale jinak Blanice jako taková není, jako přízná, jak tam není. Zdá se mi, že jako dříve byla víc. Co? Plno vody. Nikdo není. Terezový korpo. Nikdo není. Zamrzelo mě. Postapokalypsis. No vážně, dneska jsme je nepotkali tak moc lidí, že? No jo, to není ve Slovák. No nedá se to srovnat s centrem Prahy. Velké srovnání, ne? Cože? No taky. Velké srovnání? Hloupé. A hloupé, no. To byl premiér a na předvolební kampaně jezdil v autobusu, který mi se říkalo Zemák. Proč jezdil autobusem? Předvolební kampaň. Jakože záměrně? Jako speciálně, jako... S lidmi? S lidmi jako? Se no, všemi? Ne, jako hromadnou dopravou? Ne, to byl jako autobus té strany a on jako objížděl republiku a. v tom autobusu. Jo. Jako kampaň. No, rozumím. Takhle. Ne. Tady bývala, někde tady, nevím kde. Turecká mešita. Mešita. A teď není. Ale sloužilo to právě spíš jako takový, dejme tomu, muzeum celého světa. A teď už je zničeno, protože jo? Protože tamhle máme čínský pavilon. Takže jen taková věc. Vypadá, jak kdyby to postavili někde v Číně. Aby tady bylo více, no. Ty vole, co to? Tohle je moje doporučení. To je moje odborné posouzení, jo. Takže máme zvýšit přirozený přírůstek. 100%. O 5krát. Tak, to by to bylo moc velký tady. 100 tisíc? Ne, kolik? 50 tisíc. 50 tisíc, aspoň. No, to už je, to je to má pravda. To je to šeši. Jo. Teda. Čekala jsem, že tady bude nějaká čínská pamětka. Takže tohle je... Lešinská toaleta. Velmi známa. Myslíte. Takže tohle byl... Čínský pavilon, tak vypadá tady zblízka. Zničím. Lený? Jo, jako... Ty peppermintky? No. A vezmeš to a hodíš to do toho piva. To je magický oko. Teda. Jako nepije se to tady normálně, jo? Je to jenom taková prasárna,
děláme si z toho jako spíš srandu, než že by si to tu lidi reálně objednávali, protože Mícha chtělo s čímkoliv je tady zločin. Jo, ale vlastně na Ukrajině je takovýhle jako cocktail, mícháš vodku a pivo. Jeden ke dvům. Lukáši, teď my jdeme na zámek. Jakože jsme na zámku. Ano. Jakože na hradě na zámku taky, jo. Na nádvoří zámku. Tak tady vypadá, na dvoří zámku. Tady můžeš vidět i různě jako architektonický styl, třeba jako barokní věž, jo. Ale zase renesanční tohle. To ale nejsem natolik všímavý, že bych rozlišoval barokní věž, renesanský, klenbené. Já taky nejsem, ale jelikož tu jsem 20, tak to tu znám. Ale tady vím, že měli zelený pivo, ale teďka ho mají jinde. Já jsem koukne, jestli ho tu mají. Do hospody jdeš? Jo. Ok. Tak my na tě počkáme tady. Opustil nás, co budeme teď dělat? Ztrácení v... Ve Vlašimě. Nový díl. Pokračování příště. Tady Vlašim už tam není jako ta KKO, ale je to celé jako mikroregion. Oj. Pod Blanicko, kam spadají i teda širší. Tam máme informační centrum, se můžeme podívat, jestli tam budou mít nějaký věci zajímavé. Tady informačního? Jo. Kalitě u obsluhy infocentra. Já jsem tam jestli nějaký letáček v ukrajinštině nebo ruštině, jestli nemáte. Pojď k těmu, pojď. Pojď, kurva. Možná bychom měli se zeptat na kurz přežití v přírodě. Pro babičky? Pro kluky a holky. Druhé. Takže to musím máš podnout. Cena pouhý 1500. Pouhý 1500. Pouhý. To je lesmula. Biskup, diplomat, kardinál a očko. To je ono. My a Šternberg. Vedle sebe. Šternberg. Tak tam provádím. Podblanická galerie. Skvělý růžový strom takový, jo? Jo. Často... Šeseň nebo jo? Ne, něco japonského. Višně, višně. Ne. Třešně. Třešeň? Ne, není to. Ty takové věci jako v Česku často neuvidíš. Občanská záložna. O, záložna je, vím. Víš, co to je záložna? Ne. Typ jako sběrgatelná kasa. Už jsou nějací turisti, takže populární místo. A, protože je pár zoo tady. Chceš se tě vyfotím? Ne. A já bych chtěl. Vyfoť Lukáš, Lukáš pojď, on tě vyfotí. Tady je slunce, tak takhle je zhora, já vezmu, podržím. Ne, ale takhle ze... Počkej, ale... Takhle ze zhora, ne? Nebo odkaď. Na? Okamžík. No, stačí. Na to. Jdeme někam dovnitř.
Co tady?